Čus lidi, tady je Ciliken na 2.3, tady vypadám já, toto je Nexy na 2.3, a teďka tady není Escape, nevadí. Takže dneska je to takové video, které se jmenuje jak si stáhnout písničku z YouTubeka do počítače, ano. Z YouTubeka prostě do počítače, to je na to potřeba. Tak, půjdeme na Google. Prosím, všímejte, to je něco. Počkejte, ne. To dáme id. Dáme pryč, nevím, co to je, to jsou ty videa, takže budou složky. Takže tak jdem na YouTube. Oko. Je třeba napadá jedna písnička. Pátí, to je jedna prostě. Počkej, kamera zase. Je prostě jedna třeba tuto písničku. Tady teďka půjdeme zase na Google, to se jo, to jsem mi neřekla. Jak jsem tento YouTube, tak se skopírujete tady tu, si skopírujete ty písničky a já půjdete na MP3 YouTube a píšete do Google další a to YouTube píšete. A to je to první a tady to dáte tu písničku. Teda teď jsem dát video, tak a teď píšete, pak to je download a tak se instaluje. Chvilku počkáme. Dobré. Už to máme. Počkáme, až se vstane. Říkal se tříme zakřížkovat a vidíte, že já to rozkliknu, tak uslyším jenom tu písničku. Až mám nějakou složku písniček, takže já mám tolik písniček. No, tady máme. No, tak jestli se vám pomohla, tak bude dobré, že dáte ten like, jestli se vám pomohla, jestli ne, jestli to tak jestli, ale myslím, že vám to určitě půjde, tak zadejte koment, tak dále, jo, takže budu čekat, takže bude nějaký ty komenty a tak podobně. A vím, ještě vám něco chci říct, vím, jak je na YouTube je napsané Linda se LPS a hry, tak tím her budou i takové ty studně na perčí. Třeba nic nevíte, tak to bude taky, aby jsem tak mohla říct.